To má kolik kilowatt? Tento nevydržel, to má 260 kW. Takže 362 koní to vytáhne. To měl chtěl doprava, už je rovně, to se bude záležit zlnu. No on chodí bývá, když to jako by řadí, jak to vždycky kopne, to jsem úplně říct nevěstný. To ano. Jo ano. To je jako fakt dobrota. Tady jsem právě myslel, že to je docela ty vás. Vole! Samý semafor, no? A ono to dobře, tady je škola, víš? Ale, takhle pozdě? Škola? No ne, takže tady občas přijde. Jo, takhle. A kam teď? No, tam do dopravu tady možná, tady bude doprava, tam pojedeme pomalu, pak bychom mohli... My jsme mohli taky třeba... Kousek po magistrále. Jo. Ale jakoby na pomovku a zpátky, no. Cože? Hrozně. Jsem myslel. Ha. Jo, no, kousek po tý magistrále, že jsem mohl, jenom pak doprava po Vltavský. Tak bychom tady mohli někde zastavit, abyste mohli vyhodit zvenku, ne? Ha. Jsi chceš teda? Já. Ten Lukáš asi nebude moc, já jsem si se no, to je dobře. No, tam máš nějakou úpravu, jo? V tom. Ne, tam je nakrájený sání, jinak je to série. Je to normálně sériový takhle vyráběný, jo? Jinak podle mě normální, že to někdo vyrábí sériově, co? No tak ono taky jako, je to úplně neuměrně drahý, na to jak je to starý a tak dále. Jo, no. To je zase dobrý, motorový. Ale jako, tak třeba jak to má naladěný bavorák, prostě to nikdo už tím ani nic nedělá. Teď bych mohl možná nastavit tohle, ne? Mm. No, to je dýchně, ať to...